Počkej, kde to kurva? Takže číslo moje jméno je Zamix a přímo teďka jedeme výtahem tady Kondiovi, protože má narozky. Takže jdeme z 3. patra. To byl fail, dost velký. Protože oni tam zapomněli nastavit 3. patro. Tak já to vystoupil, ale to prostě příjemnou zavřelo. Motherfucker. To je Nondra. Nebudu ukazovat. Kde si máme dát bobny? Tady. Mě to ještě máme dlouho nebo co? bude mrtět. Takže dobrý den. A už to tady bude dobrý. Kdo to je? To dobrý? Hele, tu budeš lehárom na gaučiku, jo? To se oblízko. Jak máte stejnou bundu? Mikinu. Budeme ukázat interiér. Teď se přesuneme. Tady je kontakt, kterým se natáčelo. Internet. Pěkně to je. Tak. Já si tady vlastně procházím. Hej, ono mě to kouše. Má křečky. Ono mě to kouše, ono je to neživý. Jo, hryžou. No to vím. On místo mě hryzal tu tyč. Jo? Nevím. Hryže? To je zbetek. No má žízeň, je tam kokola, minerálka, jo? Jo? Vyberte si skleničku, tu budete mít celý den. Já si beru místo, kde to můžeme nechat. Tady se natáčelo na tom gauči informativní video. Vypadni s tím. Proč? Vysvětli. Já si tě přiblížím. Okay. Ok, já si tě přiblížím až brutálně moc. No tak to strašně to není. To je, on nic nevidí pak. Já vím. Pak nic nevidíš, ty vidíš. Jo. Any. Wow. Dobrý. Jo. Ještě jsme nezvodnili. Tak to se povedlo. A mám to na videu. To nemusíte vidět. A to skončí, jak se kačka pelekla. To je ukázka asi pár minutek z odnových narození. Takže se uvidíme u dalšího videa.